A já jsem Maki a vy k tomuto dalšího Robloxu tady s Vendou. Dobře, také čau. Dneska tady máme Monkey Obi, kdy vlastně máme dokonce i přidělený uši a ocásek, jak můžete tady vidět u Vendy. Máme strašně zajímavý partikly a zároveň máme krásný jako peta v podstatě za sebou. Yeah. A připojila se na nás. Proč vypadá jak nějaká profesorka? No to nevím, asi lehkýho bordelu. Vypadá to divně. Ale myslím si, že to bude ultra skvělý, protože už ta hudba je taková... Nabitá. Zajímavá. Nabitá, ano. Sbíráme tady malý jaký banánky. Oh, double jump. Nějaký double jump. Ten se mi tam dal sama, ale zjistili jsme aspoň na něj. Počkej, jak se na to mám chytnout, jako mám se jako maně chytit. Jo, ježišmarja. Ono se to chytne samo, tak dobrý, počkej. A pak musím vyskočit. OK, teďka si jako musím vybrat jako správný. Dobrý. Nevím, jo, je správný. Straví to. A tady jdeme teda ještě doleva, protože tady je banán a ten chceme, že dobře. Jsme nenažraná opice. Jo, prej za ty banány, teďko to tady bylo napsaný, si můžeš kupovat nějaký jako věci na sebe, prej, v nějakém tom shopu. Schválně, je tady shop, nevidím, že by tam teda bylo něco jako extra na sebe, ale teda nevím, těžko říct. Nicméně teda, jenom bych mohl podotknout, že tohoto obíčko má více rozsvětů, jo, takže pokud by si chtěla, můžem z toho natočit víc jako videí, jo. To bychom asi rádi. Pokud byste chtěli i vy, hoďte like a napište, že jo, chceme další pokračování, chceme další svět. Na co tady máme čekat? Vůbec nevím. Fall slower, hold jump, jo, aha, ty máš jako vyskočit a... Tak to je... Já to mám držet! Jo, prostě drž smezerník a prostě se začneš rotovat jak mamr. Ježiš, to je hustý! Maki, já už vím co, až to. No. Nebo... Projdi to, prosím, jo, asi po fialový jenom teda máme skákat. Okay. Projdi to a potom teda dej inventář a ano. Tam máš jako nějakou zelenou čapičku a za nějaký ty ježišmarja, banány, tak si furt neustále můžeš kupovat nový a on ti to dává upgradey na tebe. Na tu opici. Ale máš to jako na té opičce svojí. A tak to je jako... Cool, ježiš, mě se líbí tohle, to jak prostě rotuje ta týpka. Myslíte, že tam doskočíme? Jo, úplně v pohodě, cajku. Tak upřímně lidi, tak tohle se mi líbí, ten double jump, ten si myslím, že už je takový ohranej, jo, skoro, co si budeme nachází se úplně kdekoliv, kde můžete, nebo kde ho můžu jako strčit a tak. Ale tohle je za mě originální v tom smyslu, že prostě můžete tady rotovat, což je mega... Roztomilý, řekla bych, že i Iris se to rozhodně líbí. Jak tady mám nějaký dáreček, jo, 5 plus banánů, okej, to mě vcelku nezajímá. Mně se hrozně hlavně líbí ten styl, jako jak to vypadá, jako zajímavě prostě. Má to i hezkou grafiku. No právě, ale hlavně tady, jak tady můžeš rotovat, tak věřím tomu, že se to bude líbit rotujícímu pivu, že jo? Tak to nevím, ale rozhodně si myslím, že to stojí si to zahrát, že si to lidi zahrajte, budete to mít i v popisku videjka, ale mě tam hoďte like, protože tohle to chcete vidět další prostě pokračování. Nebo spíš Maki chce hrát dál. To je taky pravda. Ale samozřejmě, jasně, ale neuvidíte tam to, jaký my máme nadšení z toho, jak to vypadá a jak nám to třeba i nejde. To je pravda. To je pravda. Jako mně se líbí i ty barvy, má to taky jako i výraznější barvy, což je celkem hezký. Co máme tady zase? Your choice, prostě... swing on the side to complete the stage. Počkej, jo, jasně. Můžeš buď tak rotovat, anebo prostě jít skrze tohleto, no. Já Ježiš. Jsem tak... Pojď sem, koukej se na mě, jo. Ježiši, tak to je taky nový, to jsme jako sjeli po břiše, teda měli bychom tam asi odření břicha, nebo taky ne, že jo, ale takový kluzák jsme udělali. To je super. Mega dobrý. Mně se i líbí celkem, jak ta postava jakoby naše běhá. Jo, to je taky pravda, jinak prosím tě potom se podívej, jak běhá Iris, jo, jak chodí dobře. Iris. Hrozně divně, má nějakou novou animaci a říkám si, že do hajzlu, kdy to sakra zase sebrala. Tak to strach, budeme muset. Počkej. Jako má ty ručičky, vidíš je? Jo, ručičky takhle úplně, jakože takhle, a kdyby měla dvě tašky a běhala. Jak primadona, takhle to řeknu. Jo, ale k ní to sedí. Jako jo. Lidi, k ní to sedí. Tak, tady máme nějaký lasery, banánek musíme vzít. Pak se budeme muset podívat na to, co tam teda máme věci za ty banány, protože celkem dost banánů máme. Zrovna to koukám, můžeš... No, to byla blbost.
já můžu koupit i nějaký brejle a to, že ty budeš jako rychlejší. Počkej, ta moje opička má brejličky. Ježiš, to je cool. Takže máš 4 očko už. Jo, něco jako ty. Abyste pochopili přesně, mně se říká 4 očko, protože mám 4 oči, chápeme se. Teď co mají brejle, to prostě pochopím. Koukej! Ježiš, a jo, takový knihomol, dej mu ještě knížku. Ale to je jediný, co nám můžeš upravovat. Můžeš jenom brejle a můžeš takhle tu čapičku. Mhm. Jinak teďka zase jsme něco dostali. Teďka se asi podle mě máme, jo, skip, okej, to mě vcelku nezajímá. Protože jsi na speedu takovej. No protože to jsou ty brejle. Jo. Tak. Kurňa, tak teď nevím kudy. Prostředkem, pomodrý prostě. Běžíme, teďka se nám tam změnila opět hudba, což je jako fajn, tady máme takový labirint, radši se toho dotýkat nebudu, kdyby náhodou. A jo, asi, jo, můžeš, ale. Jo, tak dobrý. A jako to, upřímně bych se taky chtěla jako něco pořídit. Tak si něco kup. Čapice, boost, jasný, čapice je jump boost, ale to mě celku nezajímá, jump boost, tady je všechno na jump boost, a pak brýle teda, a to je teda všechno na speed, kolik máme, 25, já si možná počkám na těch 30 za 35 banánů, což mi chybí už jenom 10, abych měla červené brýlečky. Abych měla lepší než já zase, že jo? Abych měla, jo. Ano, abych měla lepší než ty. Sice tam jsou pak ještě modrý, ale ty jsou celkem drahý, takže myslím si, že těch 10 banánů je celkem dost reálných to ještě získat tady v tomhletom obíčku, protože jsme teprve v polovině, což je celkem fajn, že to není až tak rychlý, nebo až tak Ježíš, vážně se mi tam zrovna muselo ukázat, že nechcete si to dát do svého... Favorite. Jo, a já, no proč já potřebuji se skočit z liány? Naštěstí dobrý, zvládli jsme. Tady máme bednu s banánama. Tam byla díra, ježiši, já to chtěla jenom projít. Já jsem to prošel celý, protože jsem mám ten speed, jo? Jo, jasný, no já ne, že jo. O, tady máte i krabice s banánama, ale už mám teda 29 banánů, takže už jenom kousíček. Už jenom kousíček a budeme mít brýle, budeme ještě rychlejší než Brenda. Tak, kudy teďko? Nevím, prostě to projdu. Aha. Modrý. Červený. A zelený. Ty, smetku. Dobře, já jdu po oranžový, radši ne, neskákám. Jo, tak může zaskákat. Jako je to mě hodně rychlý, no. Hej, mně se to hrozně myslí. Už jenom 4 banány, lidi, už jenom 4 banány. Že jsem se netrafila, to nevadí. Ale tak ještě jednou. Banánů máš hrozně málo, já už mám zase 18. Já mám 31. No a to já jsem tak měl vem... nějaký, jaký? A tak já sbírám všechny, ale tak jako zase ty jsi skupoval ty brejličky, že jo? No i tak, kolik že už mám jako docela jako dost, jako mě přijde, no nevím, zvláštní, už mám 20. A ježiš. Ježiš. Jeden free jak spin. Jak mám tenhle ten sebrat? Ha, takhle. Takhle ne. Já jsem dostal speed. Z toho, ze spinu. Ze spinu? Počkej, tak to si taky spinem. Kde máme spin? Tady. Je, já mám 2 spiny. To využijem. Ty zmetku. Speed coilu jsem dostala teda a po druhý jsem dostala co? 3x skip. A tak to si jako... ti jako může hodit, že jo? Jo, teď už mám 6 skipů. To si myslím, že jako je dobrý. Ale i tak, jako... asi možná bych teďka využila teda tu coilu a zatím si teda nic kupovat nebudem, teďka máme teda 37 banánů, až nám to vyprší, tak teda koupíme nějaký teda ty brýly, brýle. Ježišmarja, to je blbost. Ty tady skákej po banánech. Po banánech, a jo, ježiš, to je blbý. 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 Takový to, když už máte tu, když už jste rychlí, tak vlastně už jste až moc rychlí a vlastně přeskakujete i ty díry, vlastně my možná i našetříme na ten. Na ty modrý brýle, to bych byla modrý velice... rovnou. Ale když už na ně budu mít, tak to člověk nevyužije, že jo? Teda využije takhle. Já už mám 39, jo? Já 43, ty vole, kolik ty jak ty jich máš tolik? Já právě nevím, to, proto to říkám, že mi to přijde divný. Jo, taky nevím. Když má to mi připomíná Takešiho hrad. Tak jsme se taky mali někdy zahrát. Já nevím, hele, jestli náhodou nemáš to krát 2 banány třeba, nebo tak, nemám, víš? Nemám nic takovýho, já fakt nevím. To už mám 41 banánů, já nevím, prostě je to já divný. Já 46. Říkám, no, že mojich mám to, nějak víc. To je fakt divný, no to nevadí, řešit to nebudem, prostě sbíráme dál banány. Tady to přeskočíme. Dobře, tak kurňa. Taky jsi to tam. Ne. Dobrý, double jump to zvládne.
Tady to přeskáčem, tady už nepotřebujeme žádnou liánu v podstatě a teďka už to jenom zase přeskáčme. Ne, už ji nemám, počkat, tak to jdeme kupovat. Brýličky, joha, ty modrý stojí 70. No tak to asi nic. Takže máme červený, máme takový, no, červenou a zelenou čapicu, možná bychom mu mohli pak koupit jinou čepičku, protože to taky jako k sobě trošku ladíš, jo. Tahle ta je trapná. Tohle, jo, přesně tak, tohle ta je trapná. Ne, já tam se chci se tam dotknout. A to je divý, váš, jak jsem přímo šla. Free gift, mám nějaký nový brejle. Cool. Ne, já je teprve budu mít za 12 Ježiš, sekund. Ty jsou divný, oni dávají dvakrát speed boost. Ty pokud teď už budu maně lítat jak Fredka, ne? Já už docela jako běhám dost rychle, já fakt na féra jenom už přeskakuju ty určitý úrovně skoro. Hele, to už bude spíš jako, že takový to, a kde je dostanu? No má z toho free giftu. No to jo, ale jestli má, nemám na sobě, víš? Nebo si to mám dát jako? Má v inventáři a dole, jmenuju se svědli, jaký růžový. Jo, vidím. Tak dle mého možná ty moje červený byly větší, lepší. Nevadí. No, ale to nevadí. Hezky takhle na mě čekáš, jo? Jo, nemáme vůbec asi iris. Vůbec nevím, koupil jsem si žlutou čapicu. Koupil jsi si žlutou čapicu? Já už to přeskočil celý, jo, prosím. Já si možná dám zpátky ty červený brýle, jo, ty byly rozhodně jako lepší. Tam jako opravdu už jako dobrá opice, hodně rychlá. Dobrá opice. A důležitý je se pochválit, že jsi fakt dobrá slepice, teda opice. Jo, dokonce slepice, tak dobrý. Ale důležitý je být nějaký zvíře. Tak seš v opice nebo slepice? Hele, tak jako co bylo, oboje. Co bylo dřív? V opice nebo slepice? Možná slepice, to by dala asi já. A tři baránky na závěr a my jsme to teda dokončili a máme tady Civiet 2. Já doufám, že se vám to líbilo, proč nám ten čas jako jede dál, jo, já to musím jako tady. Jede, jede dál. Jo, mě jel furt dál. Šla jsem do dvojky. Dvojku si necháme teda na příště, nevím teda kolik je tady fakt jakoby těch světů, ale to vůbec nevadí, víme o tom, že máme druhý i svět. Pokud to teda chcete, hoďte like, my se uvidíme teda příště, třeba u jiného videjka nebo u tohleto, třeba i s Iris uvidíme. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.